11 a 10. Jo, 14, tak 14 a 10. No, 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 10 je Boris. No, ne, Boris je odzvíčka. Je to 11. Dáme, Dano! Tam to je kilo, na 14. Yeah.
10 a 11, už jsem vám to říkal. 10 a 11 to odešli. Teď upad sám. No, on to chtěl chytit do ruky, no, ale nestihl to do toho vápna. Se si dá takovýho. Smůla. Musíme to promítat tady na plátno, takový šance. Kam jdeš s tím? Je to Janoš.
Padli dobře. Protože v těch publicích se to rozpadá. Pět nula dostali doma od těch. No a od Ledvic taky. Marka, ne, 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 ne
16 minut hrajou. Už 17 hrajou. Ujme!
Ruka! Ale když jste viděli, že ho tam tělem odrentoval, on prakticky proletěl, ale tu hlavu mu to jenom lízlo. Tam v podstatě Božná byl i fálu na něj. On si nechal výhodu, no, zřejmě, no. Hey!
Ciao!
ale ten je tady posledu, tak klidně rajte, no nemůže rád. Za zapomte, já tam Náhodou podíval se a chtělo přelobovat, dobrý to bylo. Fischer odchází. Yeah.
Tak musí si vždycky nějaký v tom zápase udělat. Pět hrajou, takže 10, 11, no. Nebyl. Ten zranný, ten zranný.
To je moc. Hando, to bylo moc. Ještě 5 minut. Sami isto bilo. Dame ora, dame ora. Dame ora, dame ora.
přímo, kdo říkal, že já to bylo to, co nám dáme. Jdete domů, pan Tejbal? Tak se mějte. Taky, naschle. Já jsem tam nechal tisk. Ale to nebudete rozpotřebovat, tak jste ho mohli nechat. Na jaro to schovám. Pozor, opatrně.